Dámy a pánové, sešli jsme se v téhle slavnostní příležitosti podepsání memoranda o spolupráci mezi skupinou ČES Jaderná elektrárna Dukovany a krajem Vysočina a Jihomoravským krajem. Všichni víme, že se tímto memorandem určitě sníží riziko a zároveň posílí jistota provozu této jaderné elektrárny a budou připraveny, řeknu, cestičky pro legislativní proces případného vybudování dalšího jaderného zdroje EDU 5. Provoz jaderné elektrárny Dukovany a s tím všechny spojené záležitosti jsou pro Vysočinu velmi důležité. Díky velmi úzké spolupráci s Jihomoravským krajem máme v této situaci velmi dobře našlápnuto. Ta jaderná energetika pravděpodobně z hlediska stability a z hlediska kvality je nezbytná. Z toho důvodu my jsme už v únoru toto memorandum podpořili. Zastupitelstvo Jihomoravského kraje schválilo toto memorandum a tam jsme si řekli, takže tady mluvím za celý Jihomoravský kraj, že toto je, v tomto vidíme budoucnost a shodli jsme se na tom všechny politické strany, které jsme zastoupeny v Jihomoravském kraji. My jsme rádi, že elektrárna je tady v regionu pozitivně vnímána jako významný zaměstnavatel a stali jsme se partnerem jak pro obce, tak pro hejtmany. My si toho nesmírně ceníme, chceme samozřejmě tu elektrárnu Dukovany provozovat dál, často dostávám otázku, jak to bude dál. Dnes máme licenci do roku 15, samozřejmě intenzivně dneska pracujeme na tom, aby ta licence byla prodloužena na dalších 10 let a naše vize je provozovat elektrárnu Dukovany do roku 2035. Samozřejmě musíme prokázat schopností bezpečně provozovat státnímu úřadu i obyvatelům v regionu a i České republiky. Chtěli bychom moc a moc poděkovat za ty ryče, ale chtěli bychom poděkovat i samozřejmě jaderné elektrárně Dukovany, protože nejenom, že je významným zaměstnavatelem, ale je i významným podporovatelem neziskových organizací, stejně tak jako náš kraj Vysočina. Musíte zvládnout všechny čtyři ryče, protože no, dáma si je vzít nechce. Tak aby bude to, výměna, protože ano, paní Hostašová si tady připravila ano pro vás. Tak já vám předám další. Z té zahrady zámecké tedy. Kolik se dá vzít no, ryče? Kolik se jich dá vzít, nevím. Jarné pořádné chlámy. Tenhle si pamatuj, ten je nejlepší. Já jsem tak si vybíral nejlepší. S tímhle dělejme. No.